Jmenuji se Martin Malý. Když přijde redakce s tím, že potřebuje úplně novou, skvělou aplikaci pro web, tak já jim ji udělám. Když přijdou datoví žurnalisti s tím, že mají geniální nápad, jak převrátit celou žurnalistiku v České republice, tak já budu u toho a pomůžu jim, aby to konečně k něčemu vypadalo. Tak, já jsem přišel do ekonomie proto, že ekonomie měla doteďka v podstatě málo lidí na to, aby se starali o chod jejich webových stránek a webových serverů a podobných věcí. A zároveň proto, že vlastně ekonomie teďka nastoupila na cestu digital first, že bude na tyhle ty věci klást čím dál tím větší důraz. A já jsem nastoupil proto, abych dal dohromady oddělení, který bude kruce vlastně celý redakci nebo celému newsroomu, který bude pružně reagovat na jejich požadavky, který bude dělat různé aplikace pro novináře, který bude trošku vylepšovat redakční systém, který prostě bude sloužit k tomu, aby ta redakce nemusela stát s požadavkami ve frontě, než se k tomu vývoj dostane, ale aby to bylo trošku rychlejší, trošku akčnější, trošku operativnější, než to bylo dosud. Stěhování do Karlína je v podstatě zásadní věc pro chod tohoto oddělení, protože není možný, aby vývojáři, kteří mají sloužit přímo redakci, aby seděli někde o tři patra vedle a chodilo se k ním prostě jenom jednou za týden na nějakou poradu. Výhoda je v tom, že vlastně tady budeme sedět přímo uprostřed dění, takže budeme v podstatě součástí těch novin, součástí veškerých těch novinářských procesů, takže budeme moct nejenom reagovat na to, co novináři potřebují, ale zároveň je vlastně i ovlivňovat, nabízet jim nové možnosti, nabízet jim nové technologie, ukazovat novinky, které přijdou a které by mohli využít. A vůbec ta spolupráce by měla být těsnější, takže vlastně z toho logicky vyplývá, že sedět v newsroomu je jediná možnost.